Dynamo! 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 Patný, kde si máš? Vyjma toho, že jsme tedy brzy prohrávali jako v tom minulém zápase, tak tentokrát bych řekl, že hlavně v té první půli jsme dominovali na tom hřišti, měli jsme řadu dalších šancí a konečně se nám to podařilo vyjádřit i gólově, takže spokojenost. Samozřejmě, tak pokud se prosadí útočníci, tak vždycky je to pro ten tým dobře, ale já bych řekl, že hlavně ta hra vypadala tentokrát slušně a byli jsme poměrně dobře organizovaní a i přesto, že teda soupeř nám dvě branky vstřelil, tak oproti tomu předchozímu zápasu bych řekl, že se to o dost zlepšilo. Tak řekl bych, že se může blížit, no i když samozřejmě třeba Patrik Čal, že ho nehrál vůbec, takže ještě ty varianty další jsou. Patrik Helebrant taky, že ho naskočil až do té druhé půle. Řešili jsme i jako nějaký malinko zdravotní problémy, takže ale proč to neříct, určitě se to malinko už blíží. Ondro, máme za sebou druhý zápas na soustředění, vyhráli jsme ho 4-2, tak jaký to byl zápas z tvýho pohledu? Zápas to byl, myslím si, že kvalitní, na super travnatý ploše a pro nás důležitý, že jsme ho zvládli vítězně proti, myslím si, že kvalitnímu týmu z ruské ligy, i když se pohybují v těch spodních patrech ligy, tak furt je to Rusko a furt je to nějaká kvalita a Dneska jsme udrželi kompaktnost do defenzivy. Myslím si, že jsme měli spoustu šancí ještě střelit těch gólů víc a po tom gólu na 4-2 si myslím, že oni už odpadli a dohráli jsme si to tak, jak jsme potřebovali na to, aby jsme ten zápas vyhráli. Trenéři mluví o tom, že máme víc kvalitních útočníků, ale tebe a Michala Škodu, že vy jste ti dva, kteří by měli dávat góly, takže určitě ti asi udělal radost, že oba jste se dneska prosadili, je to tak? Jo, 100%, myslím si, že ten můj gól i Škodák a všechny vlastně celkově, Mik a šestý gól dával Háva po rohu, tak všechny ty situace byly po super akcích a samozřejmě já jsem rád, že jsem přispěl k gólem, tak asistencí vlastně Mikovi u toho prvního gólu a hlavně potřebujeme, aby nám to takhle padalo a aby jsme ty zápasy vyhrávali hlavně v lize. Samozřejmě proto sebevědomí moje Škodákovo a celého týmu je fajn, že nám to padá i v přípravě, ale potřebujeme se to přenést do těch mistrovských utkání. Když popíšeme ty dvě vlastně tvoje nejdůležitější akce toho zápasu, první byla ta gólová asistence, byla to tvoje první myšlenka, že to vrátíš zpátky nabíhajícímu Mikovi, nebo si třeba přemýšlel nad tím, že zkusíš zakončit? Tak byla to breaková situace a
potom centrum, co mi to dával Mršá vlastně na druhou stranu, co jsem byl sám úplně před golmanem, tak v první myšlenku jsem měl, že budu střílet z jedničky, protože jsem viděl, že golman jako na mě se snaží vyrazit, pak v tu chvíli, co už byl ten míč u mě, tak se zastavil, takže jsem v tu ránu jako si to chtěl zpracovat, ten můj první dotek úplně nebyl asi ideální do té střelecké pozice, abych mohl zakončovat. A pak už se mi to zavřelo a mych byl úplně volný na malém vápně, nebo kousek za malým vápnem, takže už ta myšlenka byla jasná, že to budu přihrávat jemu do prázdné brány. A ten druhý gól, tak to byla asi taková fotbalová paráda, že jo, to krásně proti noze ti to šlo a ty jsi to krásně trefil. Jo, druhý gól asi nešel trefit líp a to byla moje myšlenka hnedka, jak jsem šel do nabídky Mikovi, že prostě si ten krok a tu myšlenku chci nastavit tak, že si to nebudu zpracovávat a prostě vystřelím a zapadlo to do šibenice, že to asi líp nešlo.